Faker právě postoupil do svého 6. finále mistrovství světa v kariéře. Pojďme se podívat na některá z jeho kariérních čísel, abychom skutečně dokázali pochopit, o jak velkou legendu až nenahraditelnou tady skutečně jde. Faker debutoval v roce 2013. Od té doby zahrál 23 splitů nejvyšší korejské soutěže. V nich vyhrál 10 domácích titulů a 5krát byl ve finále. Faker tak hrál ligu dokonce až do finálového dne v 65% případů. MSI se za jeho kariéru uskutečnilo 8krát. Dvakrát se Faker na tento turnaj nepodíval. Na Mid-Season Invitational dokázal dvakrát zvítězit, dvakrát byl ve finále a dvakrát v semifinále. Ve finále tak byl v 50% případů. Rozhodně nejvíc fascinující jsou ale jeho výsledky na světovém šampionátu. Z 11 turnajů, které se za jeho kariéru uskutečnily, se nekvalifikoval pouze na 3. Třikrát vyhrál, třikrát byl ve finále, dvakrát v semifinále. To jedno finále teď může proměnit ve 4. titul. Pokud tedy byl Faker na šampionátu, ve 100% postoupil minimálně do top 4. V 55% byl finalista. To, jaká je ikona, dokresluje tento poslední fakt. Z 10 World Songů je součástí 7 z nich, ať už zmíněný jako reference nebo ve videoklipu. Kompetitivně si v kariéře zahrál přes 1200 zápasů. Jeho zaokrouhlený win rate je pak 68%. Věříte, že Faker urve 4. světový titul? Dejte vědět do komentářů, budeme moc rádi, stejně tak budeme rádi za odběr a like a uvidíme se příště.